No a nyní vám ukážu moje Victorinox Ranger Grippy třikrát jinak. Takže myslím, model 79, já teda upřednostňuji zásadně modely, aby měly vývrtku a ne ten v úzovkách chřiblblej křížový šrubovák. Takže model 79, ano, v této barvě se koupit nedá, musíte experimentovat. To ta prostě politika Victorinoxu, že tak nějak prostě nekoupíte samotné střenky, takže musíte koupit třeba jiný nůž, být třeba použitej, přihodit střenky a ten nůž, co jste pořídili, tak třeba s těma původníma střenkama červeno-černýma poslat dál. Takže model 79. Model 61. Ten se dá pořídit s těmito střenkama, takže jste bez práce. A k tomu takovou mám chvilku, vlastně je to model 63, jenom vlastně jednoruční čepel s vývrtkou. Momentálně se s ním mazlím nejvíc tady s tím. A v uvozovkách neříkám můj vynález, ale prostě co se týče nějakého škrtání, to jsem neříkal vlastně u tý fognomenu S1, to jsem tam zapomněl říct, případně to dopíšu. Prostě vozím sebou pinel, který má tu hranu hrubou a vtip je v tom, že máte pojistku. Já vím, že by stačil kus plechu nemám. Prostě případně ho můžu použít jako v nouzově nějaký nůž jako po ruce v fuzovkách. Ale prostě opinel, dejte velikost 9, far steel, škrtá to jistky jako kráva. A je dobrý, že oproti třeba pilce na nějakém tom Victorinoxu, jako třeba tady tom, prostě to si vám, to musíte hlídat, jo? Tady to teda musíte hlídat, že se vám nezavře ta pilka. Teda pilka se zavře. Nezavře se nůž zamčenej. Takže tolik, to je takový, neříkám můj vynález, ale to je moje taková vychytávička, drobná. A v tuto chvíli moje pevná dvojka k ohni. Takže Falkniven, jak ji přezdívám, prostě Falka. Mezi s těma kamarádama, co si hodně píšeme o nožích. No a k tomu Victorinox 79 s pilkou. To je moje pevná dvojka. Pokud jdu tak fakt na nějakého malého busta v uvozovkách nebo jen tak, takže beru Exodus. A k tomu opět nějaký zavírák, jestli ta 79, nebo si můžu vybrat. Mně se strašně líbí tak i 1,60, ale v poslední době se tykon hodně mazlím vlastně s tady jsou 63, že jenom čepel a dost a stačí. Takže vidíte, že nožů je dost, nožů není nikdy dost v vozovkách, ale to v pohodě stačí tykon Falkniven S1 a Victorinox 79.